vím, že za část oslivuju. Takže se podíváme na nejchudých, protože už bude takových jako 5 let, co jsem táče. Vypadá, že posledně podívám na pár dvojku, co? O to spad, že se nikdo nepodíval. Vidím jeden, vlastně dva lidi se to podívali. Na tom třináji od nejstaršího. Doufám, že se to nejprodávání. Je to furt stejný, ale je to prostě takový. Ok, první video vyšlo před 5 lety. No a ten virus, vím, že se to na to živá, to, který se to tak to víte. Já ten nest. Jo, to byly časy. Ten svět už nemám. Se tam, to by bylo rádu viděl vlastně. A když tohle bylo, když jenom 21, 21, 6. Víte, že se videa lidí baví. A ne to mít. No, a že se začalo mít. Špráva, ne? Žijte, kde jste. Stejný bůh a fungová. Na stejný bůh a počítač stále. To byly. No, to byly časy. Ok, ten je 61 z lidí, kam už to má víc. Ok, tak tohle bylo určitě ano. Na jak se Jasmína, jak se Jasmína 2. Ten Jasmína je byl skvělý. Já dalšího ten se nejistří, jak se už ještě mohou těch bobů tam. Minecraft a Matanovi kanály 53. Tu dobou, já třeba lety jsem se dovolal Matanoje, myslím, že to bylo i Gupta a Nino, jsem se dal 3, jak víte, Nina jsem se dovolal. Takže víte, mě jsem kabrá, naskal, dneska už nemám, můžu si ji stáhnout. A já jsem zase zvykl jak to. Monča, tak jsem dělal na Monču. Tak se. Dneska vidím, Nifo Speedy, to byl taky skvělý, Tainz 2, Fancy Felix 2. To je po Fancy Sina. A teď i druhý pát. To by pak bylo asi to. Něčo dvěká, ok. Dark web. To je 128. Easter egg. Já to budu od Ment. To je zajímavý. Teď ten web. Jo, tohle udělal Bendy, že? Spantuju. Tohle. No a tady už se zase více a více jíbelo. Jak tohle, tak tohle. Kam to vidí, jak bavilo? Co? Mafie nám speciál už se jako já mají sem, to je radši fraf. Ne, to je taky třeba bylo. Fixiku, to se jsem našel, že to úplně nejde tu. Mělo to jiné. 9.16 je a 9.17 je. Bože, se to je zase čas. Bafina, jo jiná. Jako můžeš to být sami já. Ale já to jako pošel, pak potřebuji.
Pis. Uši dole, ne. Ich da schon mal. Thank you.
ready to dig in. No, bylo to málo. Ale zase, kurva, to mě zase. Taky, co tu máme? Takže že jsem to... Ukryt. A ven zpět. Without drinks, tady tohle. Víte, měl to views. Z Minecraft je to ten svět. Já jsem si myslel, že si to pomenu jinak. To, co má největší úspěch, je jediný video, se to si chránil, který má více zhrnutí. Není to nikdo jiný než Fajniček Vázek, je 13 po smrti 127. 7,4 tisíc zhrnutí video, to víc lidí, než jsem si myslel. Jo, to je... Vidíte, tohle je jasno zajímavé, to je co, můžeš vidět taky. Musíme začít ty, co jsou informační. Jo, a fajn, že mám zvuk na YouTube. Vlastně to je ten YouTube, vlastně. A já jsem se to... Tohle by to bylo na mém kanále, by to bylo jednoduchý. Takže... Víte, a už se někdy díkovat za zvuky. Toto bylo to like. To je co? To vidíte, že už jich tancuje hodně. To jsou prostě random hry, co jsem hrál, aby i úspěch, aby jsem to furt udržoval. A jestli to bylo info, co jsem ho dubnal. No. Byl jsem zpostává venku. Jako to se opravdu stalo. No jo, a tady to bylo. We is Wonderland. Je to FM Bavě, takže jsem si... Jo? Bože, u toho matené se vidí, že OK. Když se ne, tak se to radši podívám. Je to pěkný film, už budu poučit. Tohle je stejný video. Jo, tohle je ten kanál. A jak ten kanál to je. To už jíte, já se kvěl tohle. Já jsem kvůli kamerám, to mohlo není moc dobrý. Kde už jsem si dělal se vlastně animace. Není úspěch. Až Minecraft. Když je Minecraft. Minecraft. Hey, Fra from Hevanted. Hevanted do 2D, konec. Nejraj si, panina. A co je to? Bum, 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 bum. Já to asi už nemám. Já už jdu komentáře jako... Čiže to dá. Ježiš, a tady to bylo. Vyhal. Osahaj osu. Budu zkýt ještě nekopírají ty stejky. Já, je to muž. Sajdeče, já. A nezajegová, jak je to možný asi vyjde. Jsem s čipem kuchyni, štěhác, s jedním dřevkem. A tak to už jsem řešil v části. Můj se ptám, kdo se zaplne. Good game, dobrá hrady. Kdo tady toho je? Pokud se nečuje Minecraft, že co s Minecraft můj svět. No, že to je. Jo, a to už pak se to spamatuju. Myslím, že byl už druhý den, co jsem na to. Já už se nebudu klikat. To je byl skvělý. Jo, jen trochu obrácený. Takže to je prostě... Jak? Jde, tak to už bude cosplay, tak to už jde. To už jste už viděli, už je všechno.
To, co jsem tam, co jsem tady teď, já, no, to je už, je, to už je teďka současnost. Ten neokdejíš celé to. No. Kom. Asi ne, a YouTube mě něco abonovalo. Tak, zvíš mi se za jedno video. Mělo musel násit video toho pěkného psa. A je to byl pan Zahace. Dá se, takže... Tych to hezké, se vysekal. No asi, nesekal, ale... Něco vysoký pink. Jako jiný YouTube ukazuje, že vysoký pink se již celou... Ne. Tvát z tohle to jí já. To je pink. O, já způsob těch hráčů, když mají vysoký pink, tak je to okopné, nebo se zase zastaví a už to je a opakát se vykopne. Žiž, a tady to je, ovšem jsem přišel, kde je snad tohle pomínu. Tohle je paskvý. Shader. No, bok se neděje už na druhou dobu, že jo. To už znáte. No. No a to už je teď, že jo, tady to. Tak doufám, že jste se tak užili. Tady to. Vím, že by se se nekoukl na jedno z těch videí, ale... Vy máte to reagovat a já se to udělám. Tak video napiš do videu kanálu. Tak jo, zatím. Čus. Tomorrow is...